já jsem Živrinka a dneska tady budu Živrinku z Minecraft mapy Monsters from the Ice a dneska budeme pokračovat dál. Tentokrát teda jsem hodně zvědavý, co se sakra stalo tam s tím Alanem, protože hej, my jsme tady minule vylezli, tady odsuť a najednou nám volal Alan a prej, že tam na něj někdo zautočil a já mám takový blbej dojem, že to evidentně budou asi ty zombíci, co tam na nás jeden ten zombík jednou zautočil, takže jich tam bude evidentně asi trošku víc, takže to bude celkem dost zajímavý, hodně se těším sakra, co se sakra bude dít. Tady jsme si zároveň i minule osedlali tyhle ty psíky zase, takže pojedeme na psíkách a jo, jedem tam, jdem schválně zjistit, co se stalo teda s tím Alanem. Jinak samozřejmě lidi, pokud se vám bude líbit, bude to super, když hodíte like, když tady bude třeba 800 lajků, jako vždycky bude to vážně paráda. A já tady jdu ještě mezi tím zničit tady tuhle věcičku, protože to budeme určitě potřebovat na nějaký upgrady. Ještě tamhle koukám, že máme další nějaký to dřevo, protože tyhle ty věci to se bude určitě hodit pár na ty upgrady, jak jsem říkal. To bude vážně parádní, když bychom to měli co nejvíc. Jsem hodně zvědavý, co všechno si budeme moct potom i upgradeovat, protože ono toho podle mě bude daleko, ale daleko víc. Schválně, projdu to tady, jestli náhodou, no jasně, je tady ještě nějaká věcička, kterou si můžeme samozřejmě sebrat, takže to taky zničíme. Díky, vůbec ani nevím, co to je, týká se desička krunýře, aha, on to je krunýř, dobře, tak to jsem třeba jako vůbec jako nevěděl. Ale dobrý, tak pokračujeme dál. A uvidíme, co a jak se tady teďko teda bude dít, hlavně nevím ani jak dlouho my v podstatě pojedem, jakoby, na těch psech, nemám jít náhodou třeba tamhle. Hej, jako já vůbec třeba jako nevím, počkej, já si nasednu a jedem asi jako jo, schválně to rovnou zkusíme ještě tady teda, možná jsem ani nemusel jezdit, že jo, mohl jsem tady sem krásně dojít, že já jsem líná prdel, to je hrozný. Možná jsem kouknu právě, kdyby náhodou tady sedu, hele, nejde nakonec nic, já jsem teda trošičku očekával, jestli tady náhodou něco nebude. Nějaký bonus třeba právě, jako že bychom to mohli sebrat, ale ono velký prd tady bylo. Takže pojďme sem. Koukneme se, jestli tady teda náhodou, ale vypadá to, že tady teda vůbec nic jako není. Že to spíše jenom jako taková struktura, já jsem si teda fakt myslel, že tady něco jako bude. Ale to jsou ty barely, které se dají otvírat, ale tady se to otvírat nedá, to je zajímavý. No, takže kašlem na to a jdeme teda dál, no, jdeme dál teda, nasedneme si zase samozřejmě tady k našim psíkům a jedem. Doufám, že se mu ale teda jako nic nestalo, tamhle už to podle mě bude ta základna, to bude ta naše základna. Tamhle hoře vidím dřevo, takže ho jdu rovnou sebrat. Aha. S tím tam rovnou nedojedem, jak ty psi jsou ve vzduchu, což je taky divný. Ale tak nevadí, hele, bum, tohoto mi dej, díky. A jedem dál. Takže, co se tady sakra děje? Hlavně, počkej, já jsem tady na té základně nebo nejsem? Evidentně asi jo, open door, hele, schválně. OK. To je ta naše základna, že jo? Jo, jo, je to ono, akorát už tady teda je méně sněhu, což je teda docela super, abych se přiznal. Ale tady spousta věcí teda ještě není aktivovaných, třeba tamhle, wow, to jsem ani nevěděl, třeba by mít tam sněžný pluh nějaký potom, tak to bude super, to bude paráda. Ale teďko, jak se mám teda dostat dovnitř, mám jít tady sem? Nebo, hele, tady máme čestku, ta je teda prázdná, tu už jsme teda předtím vybrali. Tady tady jsme myslím, že šli, pokud si to dobře pamatuju, oni tady měli takovýhle auto, dobře, tady to je ten náš pluh, s kterým jsme sem vlastně dojeli a jsme tady, OK, dobře, to evidentně asi nefunguje ještě furt, nebo já nevím, je to zvláštní, ale budeme muset jít tady tady normálně furt po tomhle tom, protože tam ten výtah evidentně furt jako nejede nahoru, to je dost divný. Jsem trošku očekával, jako že ten výtah pojede. Jeff? OK. Dobrý, jsme teda tady. Čauko. Oh, thank goodness, you're back. Alan rushed ahead of the moving team and was attacked by snow creatures like yetis. They took him up into the mountains, but if you hurry, you can catch them. The generator powered a weapons armory and the garage, where there are loads of snow speeders. Prepare your weapons and then grab a snow speeder and go. Hurry! Okay, get the snow. Ooh. Otevřeli se nám nový teda dveře. Paráda. Takže nová zóna je hotová a prej teda na něj nezautočili žádný zombíci, což je teda fakt škoda. Ale zautočili prej na něj yetiové, takže musíme teda. Musíme tady teda si trošičku upgradenout, takže tady ho to si teda resetnem. A dobře, resources, co tady teda můžeme z toho potom teda dostat? Nějaký vylepšení, koukám asi na ten
Krumpáč nebo krumpáč na tohle to, podle mě vyjde to tam, ale podle mě z toho taky dostaneme nějaký to vylepšení. Takže hele, já tam teda naházím ty věci. Tohle. Dobrý, to je plný. You have required amount of Arctic sap for the next upgrade. Paráda. Tohle to se můžu hodit. Paráda. A můžu tam hodit ještě, jo, koukám, že ještě tohle to můžu tam hodit, takže taky super. A ještě tady máme nějaký krystalit. To mám tohle, to je ta netheritová hvězda, hej. Nice! Máme upgrade, lidi! Jak nám to jede? Počkej. Wow! OK! Kamenej meč. Místo toho máme meč, už nemáme krumpáč, ale máme meč a síla útoku je 5. Paráda! Takže máme weapon upgrade, paráda, jsem rád, ty krásu. Možná bych ještě tohle to mohl naplnit. Tohle to naplníme, tohle naplníme, možná i tohle. Tak to už ne, ale dobrý, aspoň nějaký věci jsme teda zase naplnili, což je super. A já si tady hodím sem tohleto ještě, ty mám šíp, jasně. Dobrý, tak to máme asi jako v pohodě si myslím a můžeme teda pokračovat asi dál, teda půjdeme si teda vzít ten speeder, nebo speeder, ten speedster, ten sněžnej, ano, přesně to, o čem jsem před chvilkou mluvil, že možná to tady budeme mít a je to tady, takže já si musím otevřít dveře. Super, super, super. Nějaká zvláštní divoká hudba tady je. Takže jdeme na to. Počkej, já s tím můžu skákat, jo. Takže jak kůň v podstatě. A kam mám přímo jet? By mě celkem zajímalo. Do hor, prej, ok. Prosím tě, vyskoč. Jak koník. Musíš skákat. Ej, ok, to už je asi ono. To už je asi ono, takže vypadni, kámo. To je napadlo, jo. To jsou taky ty zmutovaný tučňáci. To nejsou, prosím vás, jetiové. Pojď sem, no nice, dobrý, porazili jsme. Co tady, v tomto můžu najít něco? Audiolog. Nice. OK. Ivan nějakej, dobře. Tohle jsme teda taky zabili, já tady rovnou chci vlézt tady do tohohle, ale bohužel se mi to nedaří, možná bych měl tady vylézt spíš teda. Tady teda můžu krásně vylézt. Protože tam evidentně podle mě bude nějaký bonus, já už to úplně totálně vidím, hele. Šup, vylez až sem. A kam tečko? Kam tečko lidi, kam tečko, vůbec nevím, tečko, jestli mám takhle jako z toho přeskočit na to. Jo, nice, můžu se dostat dovnitř, hele, schválně. Co tam dole je? A tohle. Další. Audiolog. No bother me. I am smart. I am too smart for gold. I adapt and grow fair, grow strong, grow big muscles and big hands. Soon, mountain will be mine. Soon, mountain. OK. Dobře, takže ten Ivan, od kterého jsme tady teda sbírali tyhle ty tapy. Audio tapy, tak v podstatě se buď zbláznil, anebo nějak zmutoval. A já mám takovej blbej dojem, že to bude evidentně asi ten Yeti. Na který jako na ně je napad. A já jsem tady bohužel musel vzít teda další věc. Další speeder, protože já jsem tam bohužel teda spadnul jak debil. Dobré, počkej, já tady teda lezu sem, ne tak nic, ok. Vyjet nahoru, prosím tě, dobré, jedem nahoru. Musíme se teda rychle za nima vydat, protože tohoto nevypadá moc dobře, ty kráso. Hele, tady tohoto třeba... A? Just keep looking for him.
And watch out for those Yetis. Over. OK, máme se ale pozor na ty Yeti, jo. Yeti je, hej, nebudem ani skloňovat, ale já v podstatě se ani můžu vykašat, já nemusím ani flákat tady. To je úplně totálně jedno, jestli je tady nechám nebo ne, ne. Dobré, jsme tady a tady už podle mě musíme teda vystoupit z toho, jasně, takže si dáme teda repair. Tady můžeme získat Freezenator? To je... Nebo to můžu zapnout. Aha, aha, pozor. Ne, to je Freezenator, který to tady zmrazuje, jasný. No v podstatě jsem tady jako moc nechtěl, no. Takže já spíš tenhle právě potřebuji zničit. To je o to jde, hej. Tady bychom to možná mohli zničit. Nebo se mám dostat nahoru přes tohleto, mám se vykopat spíš cestu. To spíš asi tu cestu, že jo. Počkej, tak že tady to zapnem. Ať nám to tady zase znova zmrzne, paráda. A vykopeme si ta cestu nahoru, jo. Dobré. By už mohla být celkem fajnová cestička tady. Super, to znělo jako kdyby ze mnou někdo šel, ty kráso. OK, jsme tady. Takže tohoto si zase zapnem. Ajaj, vypadni. Počkej, běž pryč. Taky budeš po mě střílet, jo? Tak zapomeň. Super, ty tučňáci, ty kráso. No, jak se, tady tudy se musíme dostat nahoru, jasně, chápu, chápu, chápu. Tak si uděláme malinkatou cestičku tady nahoru. Tohoto ještě zničím, pojď, pojď, pojď. Znič to. Problém je, že jsem si tady teda zničil schody, dobře, takže to musím dělat tady. Degeš, že jo, klasika. Všechno zničím tady, to je hrozný. Tohle to ještě, dobré, můžeme jít tudy. Tady tudy se dostanu už krásně na. Vos to zničilo pode mnou, dobře, počkej, takže to ne. Takže tím pádem já to budu muset nějak zapnout, aby se mi to teda neničilo. To je teda pěkně na prd, abych se přiznal, protože já se musím dostat přesně tamhle nahoru. Jenže teda tohoto mě teda zajímá, jak to teda udělám do háje. No počkej, takže hele, zapínám. A jo. Takhle se přesto teda tam nedostanu. To je teda pěkně na prd. Do hajzlu, jak se mám dostat tam nahoru? No to mi povězte, ty kráso. Já třeba jako vůbec jako nevím, nejde tam nějaký bonus, třeba něco, nejde tam vůbec nic. Do háje. Jak se mám dostat tam nahoru? Přesně tamhle, jo, přes to. Hlavně tamhle se nemůžu přes ten jeden blok. Když půjdu tady přes tohle, tak bych na to skočil. A no, počkej, to by možná mohlo fungovat. Já to schválně ještě zkusím, jo. Dejte mi lidi chviličku a já se tam dostanu snad nějak. Pojď, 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 dobrý. Abych se přiznal, teda jsem jako hrozně moc rád, že jsem se dostal nahoru. Dobrý, takže pojď, kámo, tady tebe se jaky dám. Úplně v klidu si tě tady dám. Nejsou tady nějaký bonusy, že bych to třeba sebral tamhle, no vidím to, nádhera, je tady nějaký bonus, který by se mi právě třeba hodil. Hele, to prostě beru. Nice. To třeba mě zrovna teďko chybí, myslím, že tyhle ty dvě věcičky tam do toho dalšího krumpáče, nebo do toho dalšího spíš meče. No to není krumpáč, to co jsme jako si teďko před chvíličkou upgradeli, ale určitě bych potřeboval třeba upgradenout i tady tohle ten krumpáč v podstatě, no. Ten bych docela bral. Ale počkej, tady nahoře koukám, že ještě něco jsem tam jen tak zahlídnul. Ano! Tohoto berem. Paráda, paráda. Jdeme dál, tak jo. Tohle bychom měli a jdeme za tím Yetiem. Musím ho dát, ty krása. To bude paráda. Hele, ty tam můžeme krásně ostřelit. Pokud se samozřejmě trefím, že jo. Tak pojď. Ještě kousek. Ty jeho to střípá někam jinam, to je hrozný. Nice, mám to. Mám je hotový. Tamhle koukám, že taky jsou ještě nějaký bonusy. Pojď, tady mají takovýhle střížky, ne ty Yetiové, to je hrozný. Yeti fingernail, paráda. Items found, paráda. Ukud nechápu tak, k čemu mi to bude. Doufám, že se třeba tyhle ty věci dají dávat do nějaký čestky. Že bychom to mohli normálně si to schovávat a mít to třeba v nějak, nebo do česky, spíš do nějaký treasure roomky někam. To by bylo fajnový, byste to tam mohli vystavit, že jsme to všechno sezbírali. To by bylo hodně dobré. Máme nahoru třeba taky se můžete podle mě potom dostat, ale vůbec teda jako nevím jak. Ale kašleme na to, tady mám nějakou bránu, hej, co to je? Ještě zajdu sem. Támhle koukám, že tam něco je. Počkej, počkej, počkej. O, toto třeba zrovna potřebujem. Zrovna tohoto chci, ty kráso, nice.
To je nádhera. Dobrý, jdeme dál, hele, pojďme sem. Jsem tady. Teď se to přejemno otvírá. Aha. Shut up, puny Alan. Quickly, save me! I say shut up, stupid Alan. I'm not stupid. Stupid Alan, come to my mountain. Come to my facility. Want my books? Want my smarts? I say no. I say it is my mountain. Says who? I say it is my mountain. Me. I'll fight you for it. If I win, you agree it is my mountain, my books, my smarts? Naturally, of course. But if I win, you have to give them to me. No, I am not strong enough to lift facility. I cannot give. No, you write it down like a signature. Ah, then we settle. If I win, you write is my mountain. You write signature, I am best scientist. Well, I didn't quite say... You say, I am best scientist. Okay, yes, I'll say it. Now we fight. Well, I was actually thinking of choosing a champion to fight for me. What? What champion? Stupid Alan, is no champion here. Yes, there is. They're standing over by the entrance. Ivan, look. What? That's Puny team. That is Puny champion. Oh, okay. Alan want other Puny team to fight. Yes, because if you squash me, how can I say you're the best scientist? Yes, Ivan fight other Puny team. Come to arena and fight Puny team. Uh-oh. I'll explain later. You can do it. OK, lidi, tak toto není moc dobrý. Dobře, máme teda porazit tady doktora Ivana a zachránit Alana, hej? Pojď, kámo, pojď. Ivane. Tady Ivan je, nevím, jako... Ivan evidentně prostě zmutoval v Yetiho, což je docela dost zajímavý, jako. A hlavně ty další Yetiové jako mu v tom pomáhají, to bez... OK, počkej, tak tohoto už není moc dobrý, ty kráso. Proč má sakra to takovýhle damage, ty kráso? Knížka, to třeba jako vůbec nepotřebuju. On nesmí se k nám dostat na blízko. Nesmí. Yes! Já spadnu. I knew you had it in you. Now shoot me down. Get me down, so we can get out of here. Just watch where you aim. I don't want this to be a short expedition. Ooh! Okay. Oh, nice. Brilliant work. That could have turned out very different. Would you believe that was actually my old colleague, Ivan de Gamma? Uh-huh. Seems he was turned into a were-yeti, an endangered species, you know. He might have been the last one. Well, with him out of the way, and the facility now mine, as you witnessed, we can continue our work. I'll make sure that everything is cleaned up here, and then I'll meet you back at the facility. Okay, dobře, tak tamhle se nám to teda rozlilo, nebo rozteklo. Nicméně, wow, okay, dobrý fightík jsme měli teda s tím. S Yetiem, to bylo fakt jako docela dost zajímavý fightík. A dost hustý bylo, že teda i ten Yeti teda měl jetpack na sobě, pokud jste si toho teda všimli. Tady dokonce máme ten jetpack, který teda z něho spadnul, ale nemůžu si ho vzít teda na sebe, což je teda fakt škoda. A tam máme další Yetie. Ty jsou dost hnusný, ty kráso. Ale dobrý. Dobrý, máme si teda odsud teda dát, máme jít momentálně teda pryč, odsud. A máme si teda s Alanem sejít prej někde zase v naší facility, naší tý, ne továrně,
laboratoři, boha. Toto si všechno akát seberem, protože to prostě se nám bude krásně hodit. Kolik to mám? 4 taky, nice. To si určitě vezmu. A jdeme teda domů. Jdeme domů, jsem zvědavý, co se teda bude teďko dít dál, ty kráso. Jenom se ho zajímavý, že ten Yeti teda byl teda jeho kolega bejvalej, ty kráso. On tak, že takhle zmutoval v Yetiho? Totálně jako nechápu, jak se tohle třeba může stát, že se prostě najednou změníte v Yetiho. Schválně lidi, napište do komentářů, jak si myslíte, že se někdo může takhle stát Yetiem. Mě by to celkem zajímalo, ty kráso. Hele, dobrý, a takhle... To je docela blízko, to, že jsme mohli jít v podstatě celou dobu tady tudy, to. A takhle většinou to jako bejváš, to bejvá jako takhle kousíček od nějakého exitu, kde může to bejt, jo. No ale dobrý, tadyhle já teda vylezu nahoru. O, další tyhle ty věci. Otevřu si dveře. A skočíme tady na ten sněžný skúter teda, no ten speeder teda. A jedeme teda domů asi teda, nebo asi jako jo. Nice. Máme krásnou noc. Celkem pohodka tady, ty kráso. Nejsou tady nějaký další bonusové věci? Vypadá to, že asi ne, ale... OK. To bylo zajímavý docela. Good, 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 ty kráso. Myslím, že dneska docela dobrá mise. Dneska byla hodně dobrá mise. Proč já tady dostávám takhle... tyhle ty efekty? To je jako VTF. Tady lítám prostě s tím, jo? Aha. No dobrý, tak já tady asi dneska ukončím, já doufám, že se vám videjko líbilo, pohledajte like, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z této mapy, tato mapa je opravdu super, vám mě strašně baví, je to fakt paráda, je to luxusně udělaná mapa a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování zase, že jo, jak říkám, klasika, takže asi tak, my se uvidíme někde se, zatím čus.